What's up? Vítejte u videa, ve kterém si řekneme něco o L17, a.k.a. řidičáku od 17. Na začátek, předtím než začneme a shrneme si vlastně, co to L17 je, kdo to je mentor, různé věci, co pro to potřebujete vědět, věci, co se týče pokut a nějaké rady, které si řekneme na závěr, celkově k autoškole, nejenom k L17, tak si řekneme jenom pár informací. Za prvé, proč video dělám já, takový debilek, ale jde o to, že s L17 už mám zkušenosti, konkrétně je to nějakých 5 měsíců a vlastně byl jsem první, kdo to v republice vůbec měl, takže těch zkušeností mám nejvíc a hodně jsem si o tom nastudoval, takže vám teď jdu předat nějaké informace. Připravil jsem si něco do mobilu, protože chci, aby to video mělo nějakou osnovu a nějaký řád. A ještě jedna věc, dole na timeline můžete vidět rozsekané body, ve kterých se dozvíte různé věci o L17, abyste se v tom vyznali, abyste se mohli orientovat. Takže tak. OK, takže bod číslo 1. Řekneme si první pro ty, co vůbec neví, co to je a jak to funguje. V podstatě řidičák od 17 znamená to, že už v 17 letech můžete řídit s určenou osobou, která sedí vedle vás, zvanou mentor, a vlastně můžete řídit pouze pod dohledem tohohle člověka. Platí to jen pro Českou republiku, i když třeba v ostatních státech, třeba na Slovensku, mají taky řidičák od 17, ale vlastně když uděláte tady řidičák od 17, nemůžete jezdit v zahraničí s tím, prostě musí už řídit někdo jiný, kdo má normální řidičák udělaný. Auto, ve kterém jedete, nemusí být žádně označený, takže pro vozidlo, ve kterém jede prostě 17letý řidič, nemusí být značený. Jedna věc, co spoustu lidí zajímá jako první, tak je, jestli musí dělat nějakou jinou zkoušku, jestli potom v 18 musí dělat zkoušku a tak. Ne, uděláte standardní zkoušku, prostě tak jak 18letý člověk v autoškole, úplně normální, uděláte úplně stejné závěrky. Samozřejmě s tím, že děláte normální zkoušku, tak ta zkouška i stojí stejné peníze. A to je vše. Bod číslo 2. To je mentor. Určitě se všichni ptáte na osobu, která musí sedět vedle mě, což je jenom místo spolujezdce. Nemůže to být nikdo vzadu, ani prostě v kufru, ani někde jinde. Musí to být jenom člověk na spolujezdcovi. Váš mentor musí splňovat několik kritérií. První taková, že musí mít aspoň 10 let řidičské oprávnění a z toho v posledních 5 letech mu nesmělo být odebráno. Musí mít 0 bodů, co znamená, že někdo by to pochopil, jakože mu nesměli strhnout žádný body, prostě nemohl dostat bodovou pokutu. Spoustu lidí si myslí, že se vám body strhávají, je to omyl, body se vám přičítají, když jste nic neprovedli, máte 0 bodů. Když uděláte přestupek třeba za 2 body, nějakou třeba například rychlost nebo mobil, dostanete 2 body, takže máte 2 body a ne, že se vám to odčítá. Jenom abyste v tom měli jasno, musí být střízlivý a musí vám v momentě, kdy vy potřebujete nebo děláte něco špatně, musí být schopný vám poskytnout radu a musí nad váma dohlížet v průběhu celé té cesty, a to jsou vlastně jeho povinnosti, aby vás dobře vedl, prostě od slova mentor, to asi každý chápe. Jediná věc, co jakoby, když by mentor neplnil tyhle věci, co jsme si říkali, 10 let, 0 bodů a tak, dá se s tím ještě něco dělat, když třeba váš táta nebo vaše máma dostala nějaký body, třeba, nevím, neměla pásy, jo, někde uchytli, dostala 4 body, tak dá se s tím dělat jedna věc, a to ta, že si zaplatíte, momentálně je to okolo 6,5 tisíce korun, výcvik bezpečné pasivní jízdy. Je to vlastně jednodenní nějaký výcvik, skládá se to z nějaké teorie plus nějaké praxe a strhnu vám 4 body, takže vlastně jste měli 4, jste zase na 0,
tak se můžete vlastně dát dohromady a můžete dělat mentora svýmu dítěti. Bod číslo 3. Třetí bod je důležitý, furt se to týče mentorů a je to, jak zaregistrovat mentora. Vlastně máte 2 možnosti, jak ho zaregistrovat. První je, že složíte zkoušku, jakoby už ten další týden chcete jít zažádat o řidičské oprávnění, aby vám ho začali dělat, aby vám vytvořili prostě tu kartičku. A v momentě, kdy jdete žádat o ten řidičák, tak sebou nepotřebujete, můžete to udělat potom, ale je dobré to udělat hned, mít sebou papír vypsaný, který si dohledáte, myslím, že na stránkách, právě když napíšete do vyhledávače L17, někde by to tam mělo být, prostě A4, kde bude, že chcete zaregistrovat mentora, tam bude, kdo to je, vypíšete tam různé věci, potřebujete podpis zákonného zástupce, sebe a s tím přijdete zároveň s tou žádostí o řidičák, podáte to a můžete si zaregistrovat takhle mentora zadarmo. Buď to vlastně takhle zažádáte o to, aby vám připsali jako toho mentora při žádosti o to řidičské oprávnění, ten den, kdy to tam dáváte, tu žádost o to řidičské oprávnění, anebo ho zpětně můžete dopsat, ale za poplatek 100 korun, což znamená, že prostě řidičák už máte, rozhodli jste se, že vlastně třeba můžete jezdit s vaším kamarádem, který je starší o něco, takže vezmete papír, vypíšete ho, podepíše vám ho zákonný zástupce, dáte to na úřad, zaplatíte 100 korun a můžete jezdit. Další takovou věc je, že mentory můžete mít až 4. Je vlastně jedno, kdo to je, jestli je to vaše babička, jestli je to váš rodič, jestli je to váš kamarád, prostě kdokoliv, kdo splňuje ty kritéria a koho tam dáte jako mentora při té žádosti. OK, bod číslo 4. Co v 18? Spoustu lidí se na to ptá, musím pak nějakou složku skládat, jo, samozřejmě jsou i chytří lidi, kteří za váma přijdou a řeknou vám, ty ale musíš v 18 dělat nějaký testy další a takové blbosti. Je to naprostá blbost. V 18, vlastně v momentě, kdy máte řidičák, jezdíte s mentorem, padne vám 18, ten den prostě můžete mentora zahodit, jo, je vám k ničemu a můžete jezdit sami. Nemusíte dělat žádnou zkoušku, nemusíte nikde nic potvrzovat, nic nikde žádat, žádné takové věci. Sednete do auta a svobodně konečně vyjedete. Takže u nás je to zařízené takhle dobře. Vím, že v ostatních zemích třeba nějakou zkoušku musíte dělat. U nás je to v pohodě. 5. Pokuty. Je to velice zajímavé téma. Já sám vlastně furt nevím nějaké informace, co jsou potřeba, protože jsem i třeba psal do nějakého fóra, vlastně na jejich oficiálních stránkách. Nikdo mi tam neodepsal, ale asi jsem možná měl napsat přímo do nějaké podpory, nevím. Nejsem si tím jistý. Na začátku jsme si říkali, že mentor musí plnit nějaké povinnosti, což je dohlížet na vás a prostě podat nějakou radu, jo, všechny tady ty věci. Takže když byste způsobili nějakou nehodu, dejme tomu, vždycky jakoby policie by se měla snažit zjistit, jestli to nezapříčinil ten váš mentor, což znamená, že vám třeba nepodal nějakou radu nebo vás na něco neupozornil, nějakou takovou věc. V momentě, kdyby se stalo, že se zjistilo, že ten mentor radu nepodal, že byl nějak mimo nebo že byl pod vlivem alkoholu právě, o čem jsme se taky bavili, tak mentor pravděpodobně dostane pokutu stejnou, jako by dostal, když by byl na pozici řidiče. Určitě někoho napadlo, jakože třeba budu jezdit sám, pak zaplatím nějakou pokutu a seru na mentora. To nemůžete, jelikož v momentě, kdybyste neměl mentora a jel byste sám, je to úplně to stejné, jako kdybyste neměli řidičák. To znamená, že dostanete 2000 až 5000 pokutu
a 6 až 12 měsíců zákaz řízení, takže nemáte mentora, v podstatě nemáte řidičák. Tečka. Jinak samozřejmě všechny ostatní věci, co se týče pokut a nějaký zavinění nehody, se vztahují na řidiče, kterému je 17. Prostě platí pro vás stejné pravidla jako pro normálního řidiče, akorát prostě může být částečně i postižený ten mentor, když neplní své povinnosti. Jinak je tady velká otázka, z mýho pohledu je to důležitý. Prostě v momentě, kdy jedete moc rychle, někdo vás chytí, otázka je, kdo dostává pokutu, jestli mentor nebo vy, kdo to zapříčinil. Mentor si toho byl asi vědomý, neupozornil vás na to, nebo ba naopak chtěl, abyste jeli rychle. Těžko říct. Tohle jsou věci prostě, které ještě nejsou moc probádané. Já jsem na to odpověď nedostal. Takže ji nedostáváte ani vy. Číslo 6. Dostáváme se k věci, která by mohla zajímat lidi, kteří nemají zkušenosti s řízením. A to jsou nějaké moje tipy na autoškolu, jelikož už jsem dělal autoškolu 2krát, teď jakoby začínám po 3. to dělat, zase budu dělat testy a všechno. Pravděpodobně budu chtít ještě dál na nějaké věci dělat autoškolu. Ale jsou to i takové typy, co mi dokonce dával můj učitel autoškoly. A ty zní pro ty, co nemají žádné zkušenosti. A chápu, že je to pro někoho těžký. Pokud jste z města, může to být pro vás těžší. Tady ta věc vám řeknu. Pokud jste z vesnice, je to určitě super. Vemte svého třeba rodiče, kamaráda, strejdu, kdokoliv, kdo má řidičák, aby vás zavezl ideálně na místo, kde nikoho nerušíte, kde je malá šance, že něco provedete, a vyzkoušejte si tam, jak to auto funguje, co a jak musíte dělat, kdy mačkat spojku, jak vypouštět, jak se rozjíždět a různé věci, co člověk potřebuje vědět. Určitě, i když třeba nemůžete dělat ty věci, jo, jakože myslím si, že každý zná nějaký třeba, já nevím, kravín v blízkosti, kde je prostě volný plác, nebo já nevím, něco u lesa, něco takového, nějaký volný prostor, parkoviště nějaký opuštěný, nebo máte kamaráda na letišti a tak. To je jedno, prostě někde se zkuste rozjezdit a ošáhat si to. Pokud tohle vám není možno, zkuste aspoň prostě do toho auta jenom si sednout, ohmatat si blinkry, stěrače, kde co máte, protože věřte mi, pak vám to hodně usnadní tu jízdu v autoškole a taky to usnadní práci vašemu autoškolákovi, a.k.a. učiteli autoškoly. Další věc je, co vám možná někdo dá i v autoškole. První, jakože si na tom něco natrénujete, řeknu vám, že je to trochu ohovně, ale to věc je trenažer nějaký. Tohle moc nevypadá jako opravdový trenažer, je to spíš taková moje zábava, ale v podstatě na tady tom pochopíte, jak ty věci fungují, jak funguje spojka a tak. Je to jednoduchý. Můžete to koupit z druhé ruky, zase to prodat, vyjde vás to šulnul a zároveň máte zábavu a něčemu se přiučíte. Za zmínku ještě určitě stojí testy k těm typům, jelikož většina lidí je z toho ze začátku takových nervózních. Učitelé autoškoly jim říkají, že aby prostě si koupili nějaké knížky nebo zehnali od kamaráda a aby se učili z nich. Mně to přišlo vždycky takový nepřehledný a ve výsledku ta knížka vám toho tolik nedá a hlavně z toho čtení si zapamatujete reálně 10%. Takže já jsem dělal jenom testy, určitě to dělala spousta lidí stejně jako já, ale důležité je, jak dělat ty testy. Vlastně je tam taková feature v tom, že si je můžete seřadit podle nějakého kódu, prostě, takže můžete udělat jednotlivou otázku zvlášť
prostě úplně všechny takhle sjedete, je jich tam přes 1000, myslím 1087, něco takového, ono to furt přibývá. Takže můžete udělat tak všechny otázky, buď, anebo jedete jenom testy, je to na vás, všechny otázky jsou taková jistota, je dobrý si třeba ty, co jste nevěděli, je dobrý si je vyfotit a potom si to připomenout, to, co prostě, čím jste si nebyli jistí, co jste udělali špatně. A při těch testech, ještě důležitá věc, když je děláte, tak vlastně vy si můžete dát takovou věc, že chcete označit otázku, to vám nahoře udělá na tom čísle takové ohraničení a vlastně tím víte, že jste si u té otázky nebyli jistí, můžete se k ní zpětně vrátit, takže to je určitě super, toho zkuste využít. Rád bych se promluvil ještě o věcech, co mě serou hrozně a je to důležité, doufám, že to uslyší všetci. Věc číslo 1, úřady. A to je prostě tak nedomyšlená a tak stupidní věc. Určitě spoustu lidí z vás, což mají řidičák, tak ví, že to všechno tak hrozně trvá a vlastně než vůbec můžete zažádat, musíte čekat týden, jo. Já jsem třeba nemusel, protože jsem to zařídil nějak jinak a šel jsem žádat hned druhý den, ale normální člověk musí podat až další týden žádost a ještě čeká další, já nevím, 3 týdny, ani si to nemůže urychlit, když nemá řidičák, nic takového. Je to prostě shit. U těch úřadů je hlavně největší problém toho, že po těch 3 týdnech už, když dostanete ten řidičák, nebo skoro po měsíci, tak sednete do toho auta, je to prostě, jste z toho takový rozklepaní zase, jo, má to jak kdo, ten, kdo má zkušenosti, tak to není prostě pro něj tak hrozný, ale kdo ne, tak do toho sedne, je z toho rozklepaný, má strach a začne jezdit a může se z důvodu tohohle stát nějaká nepříjemnost, což určitě lidi nechcou a v tom je ta hloupost těch úřadů, prostě kdyby to bylo hned v dnešní rychlé době, jo, dneska si něco objednáte, zítra to máte, tak nechápu, proč tak nefungují i úřady a hlavně to má ještě nějaký dopad na bezpečnost, což je ten největší problém toho. Druhá věc, co mě sere, vyloženě, a to chci, abyste si z toho něco odnesli, je to, jak je to moc populární. Začne to někdo řešit, teď všetci hrozně se do toho chcou připojit, hrozně to všetci hrotějí, že budou dělat řidičák, ale spoustu těch lidí, co tohle říká a co si ten řidičák nedělají v těch 17, si neuvědomují jednu věc a to je zase stejný problém jako u těch úřadů. Oni si udělají řidičák jenom protože to dělá kamarád, protože oni se cítí jako, nevím, že budou borci, když ho budou mít o půl roku dopředu. Jenomže nedomyslejí třeba to, že nemají s kým jezdit, takže potom vlastně tak vynecháte nějakou dobu ježdění, zase sednete do auta v 18 nebo až prostě začnete jezdit. Může vzniknout nějaká nepříjemnost tím, že prostě jste na to kašlali, sice ten řidičák jste měli, ale je to zbytečný, jo? Takže nehypovat tolik ten řidičák. Každý je potřeba, aby si uvědomil, jestli to vážně potřebuje, jestli to určitě využije, jestli má koho, kdo by mu reálně toho mentora dělal a s kým by to bylo dobrý, když vám to dělá babička, toho mentora, která 10 let neřídila, taky to není úplně ideální. Prostě, abyste nabývali ty zkušenosti, k tomu ta L17 podle mě je, a aby řidiči šli jistější na tu silnici, skrz to, že na vás někdo dohlíží. OK, dostáváme se k závěru, jenom abych upozornil všechny prvořidiče na jednu velice podstatnou věc. Říká se tomu řidičák na zkoušku. A vlastně pro ty, co neví, o co jde. Normální řidič může nabít, jakoby má prostě 12 bodů, takže když, já nevím, dostanete body za mobil několikrát, jo, furt se jakoby nic neděje, dokud jich nemáte 12, pak vám odeberou samozřejmě řidičský průkaz, ale řidičák na zkoušku vlastně znamená, že jich máte jenom 6 a v momentě po dobu 2 let, to je důležité zmínit, jakmile 2 roky máte řidičák, automaticky máte už 12 bodů
ale v momentě, kdy uděláte nějaký vážný přestupek, čímž se chápe prostě nějaká velká rychlost, nebo že jedete na červenou, nebo ježdění jako pod nějakým vlivem, tak v ten moment máte jakoby dočasný zákaz řízení, musíte udělat vlastně nějakou psychologickou zkoušku, musíte jít na něco jako, co jsme se bavili na začátku, zase ta teorie té defenzivní jízdy s tou praxí. V momentě, kdy to uděláte, řidičák se vám vrací, můžete jezdit dál, ale nevyplatí se to, určitě nechcete řešit tady ty věci, hlavně to stojí zase peníze všechno, takže důležitý je první 2 roky, samozřejmě to platí furt, jezděte opatrně a s nějakým rozmyšlením na té silnici a s uvědoměním si toho, co můžete způsobit, ale ty první 2 roky jsou nejhorší, fakt jednou přešlápnete a velice na to potom trpíte. Musíte udělat tady ty věci a hlavně na to trpí vaše peněženka. Nevyplatí se to, takže buďte opatrnější, tohle je vlastně takový motto k tomu. A závěr, jenom abych to zhrnul, doufám, že jste všechno pochopili, řekli jsme si, co to je, co je mentor, jak ho zaregistrovat, co vám hrozí, jo, na co si dávat pozor. Samozřejmě okolo toho existuje nespočet dalších otázek, co lidi zajímá. Já doufám, že jsem zmínil fakt úplně všechno, takový ty povrchové věci, co potřebuje každý vědět. A pokud byste samozřejmě měli nějaké otázky, určitě dole v komentářích se nezapomeňte ozvat a zeptat, budu se snažit na všechno odpovědět. To by bylo všechno, nezapomeňte hodit like a takové ty věci, máte to tady. A mějte se hezky, jezděte opatrně a mějte se. Čau. Nechceš to říct za mě? Kurva. Chápeš? Ale daří se mi. Co děláš? Hrozně. A nedělej zvuk. Zvuk, já se radši budu koukat do toho mobilu. Vím, že mám Supreme Drip, ale potím se tady jak piča. Natáčí to? Dnes měl přijít o... To je 10 let. Já se tady rozvídal na videu. To bude jako do backgroundu, jo? Nebo co? Ne. Však to není fokusli vůbec do píči. Je to nebo není? Není, je to úplně na hovno. Můžeš to ovládat tady tím, jo. Hej. Ale tam je tmák v prdeli. Slyšíš, vole, dej tam tu lampu. Je to je prdel a to... Dej tu! Že je postižený ten mentor, když neplní své povinnosti. Aha. Mentor může být postižený trestně. To asi každý pochopil, kromě tebe, ty dilino.